festivalu zdaleka nehraješ poprvé. Co pro tebe ale kemp znamená? Znamená pro mě punkování s kámošema, kdy jsme jezdili na první ročníky a byly to pro mě vždycky obří mejdany. A to se tak jako změnilo v to, že se mi jedu vždycky na jeden večer, protože víc večerů nezvládnu tady. Jaký nejstarší track v rámci své show hraješ? My hrajeme takový průřez, protože nechci se vždycky věnovat jenom aktuální desce a ty singly, který mám rád, tak tam vždycky zapoju, ale hrajeme Retarda, ten track přetrvává prostě spoustu let. Ale baví tě to pořád? Baví mě to, je to jako jedna z nejlepších věcí podle mě, co jsem udělal. Jak se daří vůbec tvýmu turné a albu Nirvana? Ale díky tomu, že tam je víc producentů než jenom jeden, protože vždycky jsem dělal desky s Kenem, tak to má zase jiný náboj a já tyhle desky si hrozně cením, protože jsem si vybral ty lidi, který mám rád a i hosty a není tam nic víc, nic míň, je to podle mě úplně jako adekvátní deska. Já vím, že jsi vydal i vinyl, plánuješ tam pokračovat? Dá se říct, že jsem sběratel vinylů a proto jsem chtěl i někdy v životě si udělat svůj vlastní vinyl. Tak doufám, že s další deskou tady ta tradice bude dál pokračovat. Tak jo, moc krát děkujem.